Velké Bílovice jsou největší vinařská obec v České republice. To ale ještě neznamená, že vinaři hledí pouze na kvantitu. Ba naopak, právě tady vznikl spolek naturálních, autentických vín, který pravidelně v červenci pořádá své letní slavnosti s otevřenými sklepy. Letos je teda festival jednodenní, dřív býval dvoudenní. V ceně vstupenky je v podstatě to, co vždycky. Je tam volná degustace ve všech vinařstvích, dostanete pohárek, dostanete kapsičku, letos dostanete navíc propisku, to dřív nebylo. Máte neomezenou degustaci a to si myslím, že je docela fajn. Jak to vypadá s organizací? Kdo všechno zatím stojí? Stojíme zatím všichni místní vinaři nebo plus minus místní, kteří tu akci pořádají. Je nás celkem 11 a jakoby hlavní je vždycky jeden hlavní, který rozděluje úkoly a plus minus se to snažíme dezertifikovat, protože to děláme ve svém volném čase, nad rámec pracovních povinností. Tak kdyby to dělal jeden člověk, tak by to musel dělat asi na full time. Takže takhle se to snažíme rozdělit a dáváme to dohromady spolu. To slovo autentické by se dalo přeložit jako unikátní. A znamená to, že my tím, že nedáváme žádné aditivní kvasinky, že nedokyselujeme, že vlastně jsme víceméně závislí opravdu striktně na tom, co dovezeme z té vinice a to víno, řekněme, ne regulujeme, ale my jsme ti, kteří se mu přizpůsobujeme, tak tam vzniká ta unikátnost těch vín. To je asi ta základní jakoby, filozofie a když bych to měl ještě převést do nějaké jakoby, filozofie obecnější, je to návrat jakoby, k přírodě, je to návrat k tradici a je to návrat k úctě k tomu vinohradu, co on vám vlastně dá. Epidemiologická situace kulturním akcím příliš nenahrává a stejně tak tomu bylo taky u slavností. O tom, že se letos vůbec budou konat, se rozhodlo až na poslední chvíli. Nakonec to ale všechno dobře dopadlo a slavnosti proběhly tak, jak jsme zvyklí a bez komplikací. Za tento festival vděčíme mimo jiné samotnému městu Velké Bílovice. Spolupráce s městem Velké Bílovice funguje úplně skvěle. Já si myslím, že nikdo, kdo chce ve Velkých Bílovicích cokoliv pořádat, z místních i z cizích, tak ta podpora ze strany města je opravdu velká. Co vlastně stálo za nápadem založení spolku autentických vín? To jsme se zeptali přímo jednoho ze zakladatelů. Byla to myšlenka dělat víno tou takovou, bych řekl, cestou jako návrat ke kořenům, jo? Takže spíš bez těch pomocných berliček a dělat víno prostě natur. Máme chartu, která nějakým způsobem definuje jednak ty hlavní myšlenky a potom to, co se může a nesmí nebo nemělo by se. No a tím se řídíme. Na letošní Julie Rendezvous dorazil taky zahraniční host. We are happy to have you here. What brings you to Velké Bílovice? I got invitation 2 years ago and the invitation came from direction of Milan Starec. Jsme rádi, že jste tady. Co vás přivádí do Velkých Bílovic? Dostal jsem pozvánku před 2 lety. Pozvánka přišla od Milana Nestarce a Jaroslava Osičky. Potkali jsme se před pár lety na vinných slavnostech v Praze. Bavili jsme se, chutnali mi jejich vína a zdá se, že jim taky chutnali moje, protože mě tenkrát poprvé pozvali sem do Velkých Bílovic. Vypadá to, že spoustě lidem tady chutnají vaše vína. Odkud jste vlastně přijel? Jsem původně z Německa, ale moje vinařství je ve Wilein v jižním Maďarsku. Takže teď žiju na obou místech a cestuji mezi Berlínem a Wilein, ale původně jsem z jižního Německa. Jsou vaše vína jiná než ostatní vína tady? Myslím, že každý vinař má jiná vína, ale Wilein je v jižním Maďarsku. Máme jiné klima, jinou půdu, navíc máme jiné odrůdy než vinaři tady na Moravě. Takže určitě ano. Moje vína jsou jiná. Submediterranean climate and also the soil is different. We have loess and of course that makes the wines different. Also the grape varieties are different to here. So the wines are different, yes. Návštěvníci mohli nejen ochutnávat vína, ale taky si popovídat přímo s vinaři. Třeba o tom, jak tvořili tato poctivá a přírodu respektující vína, ve kterých se odráží duch místní krajiny.
Pro regionální televizi JIH Josef Vališ.